Naši hosté jsou favoritem utkání, ale doufejme, že naši hráči budou mít fotbalové štěstí a hodně bojovnosti tak, aby získali tři mistrovské body. Takže budu vám přát dobrou sportovní podívanou a strážet to jen. Takže vážení sportovní přátelé, 21. minuta utkání, domácí se ujímají vedení 1-0, když krásnou branku střílí hráč číslem 8 Tomáš Faltín. Takže vážení přátelé, 79. minutě byl odpískán pokutový kop proti hostům Tatranu Dlouhá Věž a jeho aktérem bude hráč číslem 7 David Kološ. Takže asi máme nervy v pořádku. Takže dvě minuty Tomáš Faltín. Jezdu, tři body máme v kufru. Stále vítězem Čech prohry.